události a akce, které se staly koncem července a začátkem srpna. To je obsahem dnešního vydání Kopřivnického magazínu. Vítám vás u jeho sledování. V první části vás seznámíme s projektem prázdninového dobrovolnictví, navštívíme koncert účastníků Fusion Music Campu a připomeneme zahájení sdílka v centru města. V rámci našeho okolí představíme službu sociální rehabilitace. Doplníme o aktuality z kabelové televize a starosta odpoví na vaše dotazy. V kultuře promenádní koncert a úspěch našeho Stanley's Dixie Street Bandu. Ve sportu Robinson Cup, tedy pohárová soutěž v lovu ryb, a v závěru si díky našemu archivu můžete připomenout, co se v Kopřivnici událo v srpnu roku 2000. Nyní již první reportáž z našeho města. Mladí se v Kopřivnici o prázdninách nudit nemusí a pokud chtějí být i prospěšní, mohou se zapojit do nového projektu prázdninové dobrovolnictví. Jde o sérii aktivit, kde je možné nezištně pomáhat druhým. Není potřeba se nikde hlásit, stačí přijít vždy v úterý v 8.30 do vestibulu Kopřivnické radnice. Cílem je mladým lidem ukázat, v čem taková práce spočívá, za jakých okolností se člověk stává dobrovolníkem. Projekt má letos o prázdninách svou premiéru. Je to úplně nový projekt, je to v rámci projektu, který máme jakoby komplexnější. Víte, kde a jak pomáháme také, ze kterého třeba je právě tato akce, nebo byl třeba financován částečně i den sociálních služeb. A celý ten projekt je v letošním roce víceméně zaměřen na dobrovolnictví, nebo respektive na podporu dobrovolnických činností a propagaci dobrovolnictví ve městě Kopřivnice. Do aktivit jsou zapojeny místní sociální služby a charitativní centrum ADRA. Jsou to organizace, které působí v sociální oblasti tady na území města, takže navazuje na tu spolupráci s nimi v rámci celé dlouhodobé spolupráce v komunitním plánování. Dobrovolníci mají za sebou již 3 pracovní úterky. V rámci první aktivity čistili park na Volkerově ulici, při dalším setkání ve cvičné kuchynce v základní škole Emila Zátopka vařili polévku pro klienty centra Racek. Poté, co se jim dostalo pochvaly a uznání za gulášovou polévku a bublaninu, se mladé kuchařky mohly seznámit s tímto nízkoprahovým zařízením. Třetí setkání v úterý 4. srpna zvalo do kreativní dílny Ramínkování pro ADRU, kde mohli dobrovolníci originálně zdobit ramínka pro charitativní obchůdky. Ramínka určitě využijeme v našich charitativních obchůdcích, kterých máme vlastně v dobrovolnickém centru v současné době už 5. A součástí těch obchůdků jsou taky ty sociální šatníky, kde se i klienti sociálních šatníků rádi podívají na hezké ramínko. Myslím si, že se to děvčatům a hochům, kteří před chvilkou utekli, velice hezky podařilo. A od 3. srpna mají návštěvníci Kopřivnické radnice také možnost zhlédnout výstavu mapující dobrovolnictví v okresech Nový Jičín a Frýdek Místek. Snímky na panelech zachycují dobrovolníky ADRY v různých okamžicích její záslužné práce a představují konkrétní příklady pomoci potřebným. Expozice bude ve vestibulu Kopřivnické radnice k vidění do 19. srpna, poté se přemístí do městské knihovny. Dobrovolnictví se v Česku aktivně věnuje zhruba 12 000 lidí a díky kopřivnickému projektu je jich zase o něco více. Jsme nepředpokládali, že by ten zájem byl nějaký extrémně vysoký, protože to dobrovolnictví je něco, co člověk musí vycházet prostě člověku z toho od srdce. A takových lidí moc tady není a je, jakoby, bych řekla, pro lidi těžké se k tomu odhodlat, protože nejsme ještě tak vyspělá společnost, aby u nás jako byli lidé zvyklí dělat dobrovolnické věci. Takže si myslíme, že sice pro lajky se může dát, že těch lidí je málo, ale myslím si, že jich málo zase tak není. To, že přijde 4-5 lidí, si myslím, že na velikost našeho města je, bych řekla, celkem úspěch. Pro prázdninové dobrovolníky jsou připraveny drobné odměny. Bližší informace o dalších aktivitách naleznou zájemci na Facebooku Zdravého města Kopřivnice. Projekt pokračuje 11. srpna dobrým skutkem pro seniory. Více než hodinová hudební show uzavřela 25. července v Katolickém domě týdenní pobyt Američanů, Srbů a Čechů. Ti celou akci nacvičovali po dobu jednoho týdne v Kopřivnici, kde byl Křesťanskou akademií mladých pořádán Fusion Music Camp.
Fusion je aktivita, která probíhá na více místech v České republice a také v zahraničí. V daném městě se studenti scházejí, zpívají v pěveckém sboru především moderní hudbu, kterou poslouchají, a zároveň se mohou naučit i hrát na hudební nástroje. To, proč je to atraktivní, je, že člověk se může naučit hrát třeba na kytaru a hned třeba za týden, za dva, za tři si to vyzkoušet na koncertě, jaké to je vystupovat před lidma, a může lehko zjistit, co ho baví, a mít ten zážitek na pódiu. Kopřivnice je proto, protože v okolí probíhají taky Fusiony, Brno, Havířov, Ostrava, je tu spoustu měst a potřebovali jsme najít něco v centru, kdy oni jakoby přijedou a spojí se, a Kopřivnice nám nabídla velice dobré prostory, proto jsme zvolili Kopřivnici. Zázemí kempu měli pořadatelé na skautské základně Vana Ivan a v Domě mládeže místní střední školy. Učíme se písničky, jednak máme workshopy, kdy děcka, které se přijeli něco naučit, přicházejí do workshopu, můžou se zúčastnit elektrické kytary, dramatu, bicích, tance a spoustu dalších, které potom na konci ukazují před lidma. Dále máme taky talent show, která slouží k tomu, když lidé nestihnou všechny svoje vystoupení dát na koncert, tak je můžou v pátek večer předvést před celým kempem. Taky máme nějakou kapelu večerní, kdy děcka si můžou zatančit, kdy s náma můžou zaskákat si. Máme tam nějaké povídání, o kterém lidé potom můžou přemýšlet, a to je tak všechno. Centrální kemp je pro hudebníky vrcholnou událostí. A díky zastoupení několika národností si jeho účastníci měli možnost navíc procvičit komunikaci především v angličtině. Na Fusion Campu, centrálním, který je právě tady, jsou lidé z různých států, taky kvůli toho, že Fusion se snažíme rozšířit i různě do Evropy. Že důvod, proč jsou tady například Srbové, je, že oni přemýšlejí, že by Fusion začali dělat, tak jsem poslali tým lidí a ti se dívají, jak to vlastně děláme, jestli je to baví, jestli je to něco, co by chtěli dělat. Další národnost, která tady je, jsou Američané, a každoročně s náma na kempy jezdí americký tým z partnerské církve, která vlastně je partner Fusionu tady v České republice. Takže je to tým asi 20 lidí, který pomáhá s workshopy, to znamená učit hrát na nástroje, který dělá třeba kapelu a další věci, které jsou potřeba. V kopřivnickém kempu nacvičovalo přes 90 lidí, kteří v závěrečném programu představili zhruba 10 písní, taneční a dramatické vystoupení. Vstup na akci byl pro všechny zájemce bezplatný. V průběhu září vyzkouší bruslaři novou ledovou plochu zimního stadionu. Jedna z letošních největších investicí města byla zahájena v dubnu a v rámci rekonstrukce dochází k modernizaci chladicí technologie. Kromě výměny potrubí pod kluzištěm je budována také nová ledová plocha. Během příštího týdne proběhne pokládka pryžových podlah a montáž mantinelů, střídaček a trestních lavic. Modernizace chlazení, jejíž náklady vyjdou na 28 milionů korun, z čehož téměř 21 milionů pokryje dotace ze Státního fondu životního prostředí, je první etapou postupné rekonstrukce zimního stadionu. Pravděpodobně již v září bude městské zastupitelstvo jednat o vyčlenění dalších prostředků na výměnu sedaček, řešení vstupního vestibulu a šaten pro veřejnost. Z důvodu výrazného poklesu zájmu obyvatel o využívání sítě veřejných telefonních automatů společnost O2 jejich počet snižuje. V roce 2000 fungovalo v České republice přes 30 000 budek a v současné době O2 provozuje 12 340 veřejných telefonních automatů, včetně státem dotovaných. Ke snižování dochází jednak z důvodu rozvoje mobilních technologií a také kvůli neefektivnosti jejich další údržby. V průběhu měsíce srpna tak budou v Kopřivnici zrušeny 4 nevyužívané budky, a to na ulici Štefánekova u čísla popisného 1301, 1154, 1171 a 36. Po plánované optimalizaci zůstane v provozu v Kopřivnici jen 7 kusů veřejných telefonních automatů. Pouze jediný měsíc má na realizaci úprav interiéru městská knihovna, která se čtenářům opět otevře 17. srpna. V druhé polovině července byly vyklizeny regály, knihy naskládány do beden a začalo se s rekonstrukcí. V oddělení půjčovny pro děti a dospělé došlo k odstranění staré dlažby, která bude nahrazena kobercem.
celý interiér bude následně vymalován a do nových regálů budou muset knihovníci opět vrátit všechny knihy, které svým čtenářům nabízí. Na pobočce na severu byla vyměněna veškerá elektroinstalace, včetně osvětlení. V této části knihovny je již nově vymalováno a v současné chvíli se na své původní místo vrací všechny regály s knihami. Centrum města o něco více ožilo díky projektu Sdílko, kde se denně prezentují různé produkty a činnosti. 23. července byly na pěší zóně města instalovány dvě expoziční designové vany, upravené tak, že slouží jako tvůrčí dílna, kancelář, výloha, galerie či pódium. Otevřeno je vždy od 9 do 18 hodin a vstoupit může každý kolem jdoucí. Neobvyklá novinka v centru skutečně zaujme téměř každého, kdo prochází okolo. Sdílko je každý den jiné. Prezentuje především lokální tvůrce a autory zajímavých podnikatelských nápadů, firmy a jejich projekty, regionální značky a netradiční služby. Samotnému otevření 24. července předcházelo čtvrtletí příprav. První expozice nabídla kolekci nábytku Tomáše Kadeřábka. V kontejneru během chvíle vznikl útulný pokojík s důmyslným provedením pracovních stolů a židlí. Za doprovodu pozónových fanfár Milana Rusnáka bylo sdílko slavnostně otevřeno. I přes nepřízeň počasí dorazilo asi 60 hostů a v průběhu večera se přidávali další náhodní kolem jdoucí. Nevšední večer v centru města zakončila videomappingová projekce kopřivnického startupu Lumitrix. Do 23. srpna se v expozici vystřídá na 40 vystavovatelů. Na návštěvníky čeká mimo jiné půjčovna koloběžek, focení statru 11, workshop zdravého vaření, autorská móda, moderní nábytek, nutriční poradna a závěrečná akce s výrobcem bicyklů. Podrobný program najdou zájemci na webových stránkách projektu. Letos v celoměstské anketě hlasoval rekordní počet lidí a ve veřejném hlasování jednoznačně zvítězil požadavek na zachování základní školy svaté Zdislavy ve stávajících prostorách. Anketa probíhala od 1. června do 15. července a vybírat bylo možné z 18 námětů, které definovali účastníci veřejného diskuzního fóra konaného letos v květnu. Navíc poprvé v historii proběhl na toto téma také rozsáhlý sociologický průzkum na reprezentativním vzorku 400 respondentů, rozlišených na základě kvótního výběru. Rovněž v tomto průzkumu se požadavek na zachování základní školy svaté Zdislavy umístil velmi vysoko, avšak největší preference získaly náměty na rozšíření parkovacích stání pro návštěvníky polikliniky a dostavba domova pro seniory. Všechna témata budou zapracována do plánu zdraví a kvality života, budou s nimi seznámeni zastupitelé a poté se k ním bude přihlížet při sestavování akčního plánu rozvoje a rozpočtu města na příští rok. Změna autobusových jízdních řádů je přesunuta. Ke změně jízdních řádů autobusové dopravy dojde z důvodu opoždění výstavby terminálu Dubina až od 13. prosince 2015 oproti dříve předpokládanému termínu 30. srpna 2015. Za posledních 18 měsíců je v rámci České republiky realizováno 196 investičních projektů. Vede sektor výroby motorových vozidel s 67 projekty. Primát si drží Moravskoslezský kraj, ve kterém vznikne 32 nových projektů, a to v celkové výši investice 17,7 miliardy korun. Mezi nejvýznamnější investory patří kopřivnický podnik Broze.cz, který zaměstnává celkem 810 nových pracovníků. Významný je dále Hyundai Mobis, který chce zaměstnat 935 lidí, a kopřivnický Rechling. Ministerstvo životního prostředí zveřejnilo návrh programu zlepšování kvality ovzduší pro zónu Moravskoslezsko a vyzývá k uplatnění připomínek a námitek. Cílem programu je dosáhnout požadované kvality ovzduší, udržet ji a dále zlepšovat. Program obsahuje podrobné geografické a demografické informace, detailní analýzy příčin nevyhovujícího stavu kvality ovzduší v oblasti a popis dosud přijatých a realizovaných opatření. Program je k dispozici na webových stránkách města Kopřivnice. Akční hrou v síti Serpentines ve skautském centru Vana Ivan odstartovala 2. července série prázdninových volnočasových aktivit pro mladé, nazvaná Někdo ven. Školáci a studenti mohou připravený program vyzkoušet každý prázdninový čtvrtek. Vybírat mohli dosud ze 7 akcí a další 3 jsou ještě připraveny. Završením prázdninové série bude koncert zpěváka Voxela.
Barevné plastové náramky na zápěstích účastníků prázdninového programu dokládají, kolik akcí jejich držitelé již absolvovali. Každá barva znamená jednu aktivitu. A pokud jsou úspěšní i v soutěžích, mohou získat ještě další bonusové náramky. Horlenecká tu akci, pak na Kopaku jsme byli v Ostravě, házenou, basketbal, a pak ty soutěžní otázky, basketbal je lepší. Házenou, koupaliště, disc golf a ještě to nahoře, jak to bylo, továrové centrum. Projekt se vede dobře, každé téma si nachází své zájemce. Vodní programy lákají především mladší generaci, například basket či disc golf zaujal i ty starší. A bez rozdílu věku se všichni naplno věnovali žonglování, když do parku přijel cirkus. Akci se zúčastnilo asi 350 mladých lidí, dětí a mládeže, protože chodí opravdu děti od těch 11 let a potom chodí ti starší třeba na akci street basketball v centru města, tak tam jsme měli takové ty 20-leté účastníky. Jako komunikační a informační prostředek se osvědčily sociální sítě. Kromě klasických plakátků se pozvánky a komentáře šíří na Facebooku. Na Facebooku máme k dnešnímu dni asi 570 fanoušků, což si myslíme, že na Kopřivnici je úspěch. A mladí lidé, děti tam komunikují, píší. Máme za sebou už 11 soutěží. Letošní série Někdo ven připomíná projekt Teen In před 2 lety v Kopřivnici, který potvrdil, že o nezávazné jednodenní prázdninové aktivity zdarma je mezi mládeží velký zájem a mnoho jich této možnosti rádo využije ke zpestření prázdninového volna mezi tábory a rodinou dovolenou. Jo, to jo, ale už tady půjdu asi jenom jednou pro ten pátý, protože potom teď budu mít dovolenou. Aby to dělali častěji, možná tak 2x do týdne, to by bylo lepší. Aspoň to dětka vytáhneme. Cyklus aktivit vyvrcholí koncertem Vaška Lebedy z Kopřivnice alias Voxela, který se chystá ve čtvrtek 27. srpna v 17.30 před kulturním domem. Na rozdíl od původního plánu se během prázdnin změnila pravidla pro účast na koncertu. Koncert uděláme venku a pro všechny bude zdarma, ale ti účastníci projektu, kteří nazbírali těch 5 náramků, které měli nazbírat, budou vlastně VIP hosty na tomto projektu a budou potom pozváni na takovou společenskou událost s Voxelem v rámci toho koncertu. V sobotu 25. července se v Lubině kopaly penalty pro Nikolku. Nejlépe se dařilo Danielu Schmidtovi a charitativní akce celkově vynesla 12 000 korun. 50 lidí zamířila na hřiště v Lubině, aby si trochu zasportovali a přispěli na dobrou věc. Navíc bylo možné i vyhrát a tak po 2. hodině odpoledne začali účastníci charitativní akce sázet do brány penalty. Akci pro Nikolku Bártlovou připravil Světomír Simič. Ze zápisného bylo vybráno 4,5 tisíce korun a firma Vrbica Stav darovala 5 tisíc korun. Celou výhru 2,5 tisíce korun pak nejlepší střelec penalt Daniel Schmidt věnoval ve prospěch akce. A tak se pro Nikolku vybrala celková částka 12 tisíc korun, které jí pomohou v další léčbě. Největší naděje rodina vkládá do rehabilitačního programu Klim Therapy v Klimkovicích, který bohužel není zdravotní pojišťovnou hrazen. A zbývá dodat, že nejlepším brankářem byl na akci vyhlášen Jaroslav Špaček. V Novém Jičíně začne už brzy fungovat nová služba – sociální rehabilitace. Ta bude pomáhat lidem s duševním onemocněním, mentálním nebo tělesným a kombinovaným postižením zařadit se do běžného života. Vše bude mít na starosti Slezská diakonie s podporou města. O pomoc mohou požádat lidé z Kopřivnice i z dalších měst a obcí Novojičínska. Práce s mobilem, schopnost vyhledat si odjezdy autobusů a další běžné činnosti, pro zdravé lidi banalita, pro budoucí klienty sociální rehabilitace často nepopsatelná překážka. Mívají často problém právě s takovými běžnými věci, které jsou pro nás samozřejmé. A tato služba je pro ně obrovskou příležitostí, protože vlastně je zde jeden pracovník na jednoho klienta, který pracovník se věnuje pouze tomu jednomu klientovi a má opravdu pro něj vyhrazený čas a může to být velice intenzivní práce. Sociální rehabilitace v Novém Jičíně bude fungovat od pondělí do pátku, a to v terénu. Přirozené prostředí pro klienty je totiž základním stavebním kamenem této služby.
Je to návaznost na už vzniklé sociální služby, jako jsou chráněná bydlení, jako je právě sociálně terapeutická dílna, denní stacionář a celý vlastně ta sociální rehabilitace navazuje na celý tento proces, na všechny tyto vzniklé sociální služby, které k jejich rozvoji vlastně v posledních letech Nové Míčíně došlo. Dva pracovníci v čele s vedoucí služby budou mít plné ruce práce. Srpen bude jich zahřívacím měsícem. Do terénu za svými novými klienty vyrazí hned v září. Počáteční kapacita služby bude 12 klientů. Lukáš Zavadil, televize Polár, Nový Jičín. Folk, jazz a swing, tyto žánry nabízí trojice promenádních koncertů pro příjemné podvečery před kulturním domem. Letošní novinka má za úkol zpestřit prázdninové dění v centru Kopřivnice. Promenádní koncerty připravil kulturní dům a mají za úkol vhodně doplnit program, který je jinak zaměřen především na děti. Každý z koncertů je laděn na jinou notu, aby si na své přišli posluchači různých žánrů. Koncerty se konají venku, začínají vždy v 18 hodin. Pouze v případě nepříznivého počasí se nabízí alternativa v baru Pomínka či v kině. Zahajovací koncert proběhl 25. července, kdy se zhruba stovce posluchačů představilo akustik trio ostravského písničkáře Václava Fajfra. Václav je Ostravák tělem i duší, ve hře na kytaru je samoukem. K Heligonce ho přivedl jeho dědeček a osudové setkání s Jarkem Nohavicou a Pepou Štrajchlem. Akustrio předvedlo vlastní autorský repertoár pro kontrabas, flétny a violončelo. 1. srpna dorazila další trojice, tentokrát s jazzem, známé Joe After Trio z Rožnova pod Radhuštěm. Poslední promenádní koncert je naplánován na 15. srpna. Z Frenštátu pod Radhuštěm přijede nejpočetnější soubor Swing Time Band, hrající muziku zlaté éry amerického swingu ze 30. a 40. let minulého století. Posluchači se mohou těšit na skladby Glena Millera, Bennyho Goodmana, Lise Browna nebo třeba Franka Sinatry. Kopřivnická kapela Stanley's Dixie Street Band se letos již po třetí představila na ostrově Guernsey, daleko za hranicemi České republiky. Tam se již 75 let koná světový Dixielandový festival a stejně jako v roce 2011 a 12 i letos Standa Dětský se svými kolegy sklidili obrovský úspěch. A spolu s ním i trombonista Marek Bukovian, klarinetista Filip Kučera, suzafonista Tomáš Ličman a na banjo hrající Jan Habernal. Z druhého největšího normandského ostrova ležícího v Lamaňském průlivu mezi Francií a Anglií se naši hudebníci vrátili 27. července. Týdenní přehlídka Dixielandu se koná vždy v hlavním městě ostrova v ulicích St. Peterport. Kapely se střídají na různých místech a pódiích, kde hrají vždy půl hodinu, pak se přesunou na jiné místo. Koncerty začínají vždy v 10 a končí v 16 hodin, takže kapela byla denně 6 hodin v zápřahu. O přízeň publika se uchází ale soubory ze Spojených států, Austrálie, Skandinávie, Holandska a Anglie, takže nejvyšším oceněním za výkon bylo pro náš band pozvání na další ročník festivalu. Domácí posluchači si mohou Stanley Dixie Street Band užít ve Štramberku při promenádním koncertě v parku v neděli 16. srpna. Poslední víkend v červenci patřila nádrž v Borovci závodním rybářům. V bodovaném dvoudenním pohárovém závodu jednotlivců v lovu ryb udící na Plavanou se nejvíce dařilo Radomíru Chromému, reprezentující družstvo Mivardy. 14 převážně ligových závodníků bylo rozděleno do dvou sektorů. Účast na druhém ročníku nejvíce ovlivnily letní dovolené a tak měli účastníci více šanci dostat do svých sítí potřebné úlovky. Maximální kapacita trati je okolo 50 závodníků. V podstatě závod probíhá ve dvou dnech. První den se jede 4-hodinový závod, kde se nestřídají na sektorech závodníci. Druhý den je 2x2 hodiny, kde se prostřídají vlastně na sektorech formou losování. V rámci Českého rybářského svazu byla akce začleněna do termínového kalendáře republiky. Do celostátního žebříčku se započítává váha ryb. A o to jde především zadaný čas nachytat v součtu co největší váhu ryb. Můžou používat vlhké krmení nebo krmení ve vlhkém stavu 10 litrů na jeden závod a můžou se používat živé nástrahy červy, masový a patentka je zakázána.
Chovný komplex Borovec je vodou stojatou. Hlavní rybník má rozlohu necelých 5 hektarů, s hloubkou vody 1 až 2,5 metru. Dno je bahnité, porostlé trávou, případně vodními rostlinami. Letos hlásí rybáři rekordní stav, protože nasazovali větší rybu. Tady na Borovci de facto máme pouze kapra a candáta, v průměrné hmotnosti 2 kila v současné době. To znamená, že závodníci, když jsou šikovní, tak dokážou za ten závod nachytat i 40 kg ryb. Celkově za oba dva dny závodníci do sítí dostali přes 234 kg ryb. Z tohoto množství více než 34 kg nalovil Radomír Chromý, který závod vyhrál. Druhý skončil Vojtěch Maštera a třetí jediná žena v Robinson Cupu 2015 Josefína Šlechtová. Pořadatelé měli pro 3 nejlepší rybáře připraveny věcné ceny a poháry. Dále rozdávali pohár i vítězům v sektoru, kterou si za sobotní část závodu převzal Kopřivničan Radim Kapica. Po zvážení a ukončení celé akce byly ryby vráceny zpět do nádrže. V příštím roce plánují pořadatelé uskutečnit se svým pohárovým závodem, který by měl být tentokrát i s mezinárodní účastí, souběžně také mistrovství České republiky žen. Doplním ještě jednu sportovní informaci. 27. července zvítězila kopřivnická atletka Darina Krauzová v kategorii žen nad 35 let v 7. ročníku běhu na chatu pod chlebom. S časem 40 minut a 14 vteřin byla mezi ženami celkově třetí. V kategorii mužů zvítězil Jan Ďurmek. A protože ve většině klubů již probíhá letní příprava na další sezónu, věřím, že v dalším vydání vám již opět přineseme více sportovních informací. Kopřivnický magazín je u konce. Tradičně připomínám, že pokud se chcete na některé reportáže opět podívat nebo máte zájem o další informace a aktuality, navštivte naše webové stránky www.ktkstudio.cz. Informace najdete také ve videotextovém vysílání a na našem facebookovém profilu. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Před námi je poslední prázdninová pauza a tak další premiéru našeho magazínu odvysíláme 28. srpna. Poté vám opět nabídneme pravidelné vysílání informací o dění v našem městě. Užívejte co nejlépe letních dnů, pokud vás čeká volno, tak vám přeji dovolenou plnou zážitku a těším se u dalšího vydání opět na viděnou.